Ahoj, tady Tio.cz a já vás vítám u třetího dílu kooperativního let's play na hru Dead Island. Jsem tady opět já, se střelcem CZ, který se už neudržel a chtěl zdravit. Ano, já vás tak zdravím, já jsem tak rád, že jsme tady u dalšího dílu. Těšil jsem se na to celých. Kolik to vlastně bylo? To je jedno. Tak jdeme rychle, jdeme zabíjet. Rychle. A teď máme momentálně aktivovaný quest, že máme najít toho medvídka pro ty dvě kravky, co jsme našli v minulém díle. Ej, ale je to hrozně nelogické, tady řádí zombie apokalypsa a my máme hledat nějakého medvěda. A kde pa zase si, vole? Kam pa si zase běžel, mi řekni. Já? Já jsem šel prozkoumávat údolí. No. Sakra, kam asi šel ale ty? Tak tu jsem. A tady po schodech. A už tam někoho klátíš, už to vidím. Ano. Na této hře je dobrý, že tady můžete usekávat končetiny. Nebo je lámat. Podle libosti. Ano. Dokonce jim můžete ukopnout hlavu, když se vám to povede. Tak. Žádné otálení. Jdeme na věc. Energy drink. Kdo? Energy drink. Mám. Where's my energy drink? Sebranu mídlu. Ale zahrajeme si fotbal, ne? Sakra, kde je ten míč? Kam to letělo? Jsem to odkopil, nevím kam. Hele, dámské sprchy. Kde jsou? Jo. Jen to prozkoumám. Dámské sprchy. Někdo tady je. Osobní ID. Jídlo, energy drink. Ukaž. První záchodky? Je ty stan dole, jo? Na dámských toaletách. Probírám hajzly a našel jsem už nich asi $100. No, tak... To je teda kau. Tomu se říká opravdová zombie apokalypsa, tak. Tak jdeš, či co? Jo, tady je nějaká bedna, počkej. A v ní je unavující dřevěný obušek, jestli chceš, můžeš si ho vzít. Díky, nechci. Musíme to všecko probrat, musíme mít spoustu materiálu na výrobu kokainu. Tak jdem. Specialista na vrací předměty. Hele, už je vidím, už jsou tady zombíci, pojď. Já jsem ten míč odkopl až sem, ty kokos. To je fotbalistka, já jsem zjistil, že Xian byla fotbalistka. Šívaná jedna blba. Pojď. A jo, to utop psa. Kopačku do ryktoxichtu. Utopuje. To kde ses tady vzala? Ty švino. Ty šivano. Kde jsi? O, hele. Tady jsem našel nějakýho negra. A to je... Jo, je živej? Už ne. Já myslím, že to je ten quest. To. Hele. To hodím. Čus. Ten černoch by nám dal zbraň. Op. Však ono to tady někde je, v nějaký chajdě tady bude. Chabý potápěcký nůž, Ojej. Tak kde to je? Nějaký chajdě malý. Hej, pojď sem. On má nůž! On má nůž, no to se taky stává. Že zombíci mají nože. Co pak je tady toto, co pak to tady svítí a počkat, to skoro, už to skoro mám.
Tak. Vaše zbraně těžce poškozena. Ono je to bagnuté, ale nevadí, už to mám. Dělej, už a co pak je to tady? Metrů. Ne, takže. Kde seš? Kde jsi? Ale tady je nějakej, tady bude ten černoch. Vidím tady vykřičníček. Come here for a second. Jo, tady je ten černoch. Omar Torres. I got a proposition. Co, jaký Omar Torres? No pojď sem, ne, Dilino. Ale já se snažím, už jdu, ale mám tady společnost. Tak já ho... Wait, back up, is that a bite mark? Okay, listen, there's this tall hombre that owes me some money. Ježiš, kdyby jsi viděl tady ty kokosáky. I'm thinking his money's inside his bundle. Já co chci bodnout. Ty půjdeš, šéfe. Ty půjdeš, ty taky. Jo, ne, já už padám. Tak, další mrtvý. Tak, co to je za úkol? Vyřízené. Úkoly. Vždycky klíč od Omara, od Omarova nemrtvého poskoka. Však to potom. Však to až potom. Co až potom? Než jdeme pro toho medvídka. Jdeme pro toho medvídka, protože já se kuknu na hajzli, jestli tady něco není. Není. Tak jdeme. Slyším nějaké zvuky. Jaké zvuky? Tyhle zvuky. Takhle se to dělá. Oleander, ten je zácnej. Vážně? Mhm. Ale byl dost zácnej. Já ho mám taky, prosím tě, nemachruj. Ten medví. Je vzácnej. No to je vzácné, jak pojďme dom. Ten je drahý jak svině. To potom využiješ na výrobu nějaký zbraní. Alkohol! Dvě lahvičky jsem našel. Jak jsi v tom baráku? Očka, jdu se napít. Ty to se nemotá. Ničí to večírku. Výzva. Oj, pojď sem. Oj, kolem té židle. Jo, tady bude ten parchan. No počkej, já než se k tobě dostanu. A momentálně se tak trochu motám. Ty žaludé, ty ve místo, aby si byl tady, tak asi někde... A jo. Seš medvo. A já šel jsem zabil. Jo, jasně, velký hod. Lucy. Sever toho medvídka radši. Ona pro mě ještě vystartuje, ne? Osobní ID. Nevystartuje. Proč jí nepomůžem? Taká dáma v nesnázích. Ona nechce. Trkenice. No co pak máme na hajzlech? Nic. Počkej, já si dám mačetu, nebo mačetu. Inventár. Součástky motoru. Tak, teďka půjdeme za tím Omarem. To doprovodíme do toho, zpátky do té věže a dostaneme Colt. Colt? Hezky. Tak, co je to za quest? To je to... Úder a útěk si aktivuji. Úder a útěk, dobré. Tady na těch hajzlech jsi byl? Na těchhle hajzlech jsem ještě nebyl. Já mám mačetu, čum, koukni na jednu ránu. Jo, ty se máš. Já jsem si vzal dřevěnou desku. Jsi jináčí, frajer. Tak, hezky, pobereme tašky, pokrademe. Kladívko. A nová tak. Úroveň. Výzva dokončila, lovec pokladů. Zavřel jsem se na hajzli. Magnet. Alkohol. Našel jsem v odpadkovém koši na hajzlu alkohol. A součástky motoru. Já taky našel alkohol. Já jsem našel aj součástky motoru v hajzlovém koši. Tak, padáme. Why not? 90 metrů. 90 metrů. Že ono mi běhat po schodech nebo co. Ale... Ne, počkat, já jsem si dal alkohol, já chci mačetu. On se ti dává automaticky. Automaticky? Ale nekecej.
To je takyž tak debilní, jestli to automaticky přepne na alkohol. No to je právě, to je blbě. S tím se setkáš ještě víc, ne? Tak samotám, vidíš to? Jsi nažran. Počkej, já mám vlastně, si musím vyexpit. Já mám jeden stavičku. Budu. Takže si dáme si kondici, anebo sbírače. Já si vylepším trvanlivost ostrých zbraní. No, já si dám zuřivost. Ty ještě nemáš? Ne. A koho to slyším? Chuligána! To poznám na míle z dálky. Čusan dobro, hej, jak se máš? Ty seš ináčí frajer. Sedmička bro? Justý. Pojď, ještě kusok. Pojď. Zahrajeme si nahoněnou. Pojď, no. Kolem stolu, no. A netrefil jsi. ty seš ale marnej případ, bro. Tak ten je tvůj, ne? Kam si odlít, preboha? Já vždy, I believe I can fly. Já taky. Kam si odlít, člověče? Hej bro, ty nemáš jednu ruku? Já jsem můj odsekl. Heh, já ti jsem odsekl jednu ruku. A i nohu. Sakra. A nemám žádné zbraně. Všechny mám zničené. On mi tam vleze, ty vole. On má nůž, hajzu. Já mám mačety, kokosu. Ne, ty blbče. Já jsem hrozně v toho. Já to musíš takhle. Vidíš? Co děláš machra, vole? Já nedělám machra, že to je úplně jednoduché. To musíš prostě přijít a seknout. Co to konečně nauč. Ty jsi taková pizda. Tak, takhle, pojď se, no. Takhle se to dělá. A další. On má jednu mačetu a hned si myslí, že je bůh, ty vole. Já si nemyslím, že jsem bůh. Já jsem jenom šívaná s mačetou. Je žalud, možná tak. To je mrtvý. Co pak máme tu? Útěk a úder, jo. Jídlo v konzervě. Nekecej, co to tady je? Nějaký klacík? Tak, teďka alkohol. Tak, kde je tady tohle? Tak, jdeme za tím žaludem, Omarem. Ten tady visí jak prádlo, ty vole. Energy drink. Kde se zase flákáš, ty vole? Zabím! To prostě nemá tuto. Ukáž, už běžím. Sakra, ale já tady furt mám někoho, furt někdo tady mě chce snažit zabít. Ach jo. Tady na těch hajzlech si byl? Já jsem byl skoro na všech dámských hajzlech. Zabij ten majitel, další chuligán, pojď sem, máš tu mačetu. Já už běžím, už jsem tu, už tě vidím dokonce. Kam si zase zalez, ty mi prosím tě povedaj. Na hajzli. Pojďme. Chtělo by to deobombu. Chtělo by to granát. Deobomba je lepší. Tady na hajzlíkách jsme. O, pane! Tak na to si musím dát ještě jednu becherovku. A máme becherovku. Nožíkem do něj, ty vole. A pojď. Oh. Kam jde? Já jsem išel z lehem. Co si dal? Becherovku, víš? Víš, becherovka. Další kritik. Chuligáni hovacky. Dělej, ven to, ne? On to vzal taky, ne? Jsem povedal. Tak, jdeme dál. Za Omarem zpátky. No. Gabriel Omar Batistuta. Takže pomalé demenci se vracíme opět zpět. A můžeme pokračovat. Uhni, vole. Uhýbám. Kde je Omarák?
Hele, tady je nějaký, aha, to je ten můj sekáček, tak ten nechám tam na místě. Co hledáš? Toho žaluda. Jakého žaluda? No, Omara, ne. Omar. Jejda. Já si to nepamatuju, mě to musíš opakovat každých 5 minut. Tak, hele, fotbalový, ne teda, ten fotbalový kurva. Fotbalový nafukovací. Fotbalový nafukovací míč. Všetky jsou nafukovací, zahrajem si fotbal. Pojď, zahrajem si fotbal. A pojď, pojď, nemám pojď. Čas. Ale já, ano. Jejda, to musíš takhle. Jejda, vole, jdi si rubat vlastního zombíka. Ježíš, když já do něho dám jednu ránu, on chcípne, víš co? Jasně. Je to nudes, tak... Tak takhle, když je jich jenom pár, debílek to chce tak... s mačetou. 30 zombíků, pojď, tady, tady třeba je jich pár, no. Pojďte. Oh shit. Dochází mi alkohol. Počkej, tady to je. Tady je ten omarák. Tak davaj, davaj, davaj. Let's keep moving, amigos. Let's keep moving, amigos. Cože? Najděte safe. Tak useknutý hlad. Ten safe byl schovaný někde. Za obrazem nějakým. Cože? Prázdné sklady, sežeňte Stanleymu kořálku. Jo, pojďme. Sakra, kde je ten safe? Jo, tady sakra. Tak, promluvit s Omarem. Yes! Právě jsem si něco málo vydělal, dal jsem někomu kořálku. No, to tady nikoho nezajímá teď. Jak to, že to nikoho nezajímá? Všecky to zajímá, všecky. Money, money, money. You got it. Takže já si už jdu vyzvednout jenom odměnu. Peníze. Tak, musíme doprovodit Omara. Do záchranářské věže. Rapido! Není tady někde ta... Rapido! Proč tak křičí? Rapido! Tak, zombíci, kde jsou zombíci? A, on jde tudma. Už ti tam jeden běží. Dva. A dělej to na veřenče. Ha. Hlavy. Samé hlavy padají. Už jsem mi to pomalu... Natržený jak králík. Já! Jo, on tady chodí jak kdyby posraný. Nasral si do gatí. Spíš do bot. Jelej, nebo tě nakopnu do prdele. Hej, tam je zombík! To je hezký, se z toho posadem asi, ne? Ura! Jak může být vyšťavený ze zombík, má nepochopení. Musíme zabíjet prostě, ne? To už vraždit. A tady je další. Dělej, rapido. Tak jdem. Ale mi to taky ukazuje XP, hele. Když je zabiješ. No, šoko. Why not? Už, ale my bys měl dostat. Kolik ti to ukazuje teďka? 67. Já jsem dostal 64. What the fuck? Ale míň ti to musí být. Já jsem ho zabil, ale k tomu se kletí. Však nějaký chytrý jsi, ne? Taky jsi moudrý. Ty máš určitě skill na získávání těch vyšších zkušeností ze zombíka, že? Nemám. Věca. To není možné. A co chodíš po schodech, když můžeš jít krásně turma? Rapido! Já jsem slušný člověk, já chodím po schodech. Fight! Nakopnu tě do rici. Ježíš, kde je ten kokos? To je jak ty vole, kdyby rodil. A on ještě jde tutma. Čumsa. Rapido! No, ty jak kačer ty vole. Co to je? Jako kdyby si užil anální noc. Gracias. Hey, I always remember my amigos. Nejsem ten kvér. O,
líný revolver. Jdeme ho prodat. Co to s ním? Jdeme ho prodat a dáme volec do toho medíka. Já si ho nechám. No, nech si ho. Však jenom 62 dolarů za něj. Co, já mám tisícovku, ještě co s tím srovná. Středně rychlý revolver. A vylepšíme si ho na čtvrku. Prodat. Požadovaná úroveň 10. Prodat. Prodat dřevěnou desku za 27 dolarů. Why not? Kdo by vůbec koupil dřevěnou desku za 27 dolarů? Však Dead Island, no. Why not? Toto prodám. Unavující nůž. Přiřadit. Jak to? Použít. Tak pojď. Tak ten. Jdeme vyřídit ten příběh hračky. Ano, rychlo. Jdeme vyřídit příběh hračky. Proč tady není auto? Však je to kousek, 100 metrů. After you? 100 metrů. A kde mám tu mačetu? Rapiro, prodal si. Já prodal. Hele, co pak to tady máme? Ne alkohol, já jsem... Zase lám s alkoholem. Kde je kráva tuto? Ona si dala alkohol... Už 8 level? Ona si dala alkohol, slabý myslím... Slabý hase. No. Tak jdem. Alkohol. Alkohol. Mám osmičku level, tak se podíváme, co tady máme dál. Já ještě ne. Tak chcem nějakou zbraň. Tak, jakou zbraň? Však nemám zbraň v ruce, co se stalo? Nevím. Já mám vůbec jí počkat, jestli tam si musím označit, jsem zapomněl. Energetický nápoj. No. Mačeta. Já tak zbožňuju mačetu. Ježiši. Maybe there's something I can use. Já jsem z toho neudělal, ty vole. Já jenom říkám, že zbožňuju mačetu. Co je na tom zvláštního? Dá se s ní dobře třeba krajet chleba nebo šunka. Na co ty hned zase myslíš? Ty jsi úchyl. Ničitel večírky. Vajs, já nejsem úchyl. Jsi. Nie. Víš co seš? Co? Seš mačetofil. Of course. Ale chcípni. A ty chceš co? Teddy. Míšáčku. Ježiš, to je kráva. Nová úroveň. Šrouby a matice. Takže si upravíme další. Zuřivý hod. Dáme si sběrače, ne, dáme si otevírání zem. Úroveň 2. Saka, to jsem si mohla ty vole. Nějak jsem to nedomyslel. Nějak si to nedomyslel. Však příště. Tak a teď se vydáme do země zaslíbené. Hlavička dole. Co jsem to vzal? Dřevěnou desku nějakou. Tak, úkoly.
rázné sklady, to jsi mu dal ten alkohol, že jo. Sledujte Colina. Klepání na co to, co je. Ať! Seženeme auto a... Sakra, oni už jsou všetci mrtví? Jak se to stalo? No nic si nespomínám. Hezky obvazy, léky. Všechny zbraně do něj naházím, on furt žije. Deodorant jsem získal. Tady to bude dobrý na deobobu. Musíme sehnat auto a dej označ si quest Popel Popelu. Seriózní klacek, to se prodá. Seriózní klacek se prodá. A to potřebujeme auto. Víš co? Pojď, jdeme zpátky do té věže. Přesuneme se na maják, tam je auto. OK. Jak je to ještě daleko? Kusok. Však už jsme tu. Lifeguard. Já už nemám sprint. Madu na mý, jo. Běžím, sprintujem. Je tam to auto. Prodáme věci. Není tady žádné auto, sakra. Prodat. Seriózní kacek. Prodat slabý sák. Nezávadný kuchyňský nožík. Unavující řadmich. A má furt jiné zboží. Revolver si necháme. Unavující nůž. Požereme úroveň 14. Aha. Tak to nic. Jdi nahoru za Mikem Tysonem. Přesuneme se. Přesuneme se, jo, tady je vlastně schodiště. Na maják. Pohyb. Energy drink. Energy drink. Cestování. Rychle, co to je? Made it. Tak. Co to je, čo? Pojď, tady je automobil. Hezky. Už jdu. Budu řídit. Ne, už jdu ne. Ty víš, jak to dopadlo naposled. Dopadlo to úžasně. Ne. Odevřete. Ježiš, ten řídí jak posraný, to je hrůza. Tohle jsou tady ty zatáčky, ty idiot. Šlápni na plyn a ser na to. Budu tady bouchat ze stejné strany jako ty. Jak ze stejné strany, to musíš prostě šlápnout na plyn a nedívat se dozadu, vedle sebe a jeď prostě. Nekecej mi do řízení. Ty genius. Ježiš, je strašný člověka. Pošlo. Co je to za řidiče? Jež, zase ty běžci posraný. Co furt děláš? No čistím to tady, ne? Jo. Ach jo. No haleluja. A čiu zádu do prdele. No jdi třeba do dvojité prdele. Hey, you! Go over the door! Tak otevři kurňa. Jelej, no. Come on, quick. No, ty on mi zavře před ksichtem, debil. Který je jebaný.
To jsem udělal schválně. Tam si vem lopatu a nekecej, vole. Lopata, kde je lopata? Jo. Udělej se z ní. Ne, já chci vidět lopatu. Já jsem životě neudělal lopatu, víš? Takže tady máme prázdný kanistr, hezky. Zapněte benzínová čerpadla, tam bude chuligán vevnitř. To asi vezmu já. No, však ty máš mačetu. Jo. Tady je tolik, tady je prázdný kanistr. Hezky, já ho vezmu sebou, co ty na to? Na to je prázdný, ty kanistry budou v té garáži. Jejda. Co s tím sereš? Tyhle, jak mám asi jeden nůž, ne ty, ich tyhle. No a co? Vylez nahoru a otevři mi dveře. No problem. Kam jsem to skočil? Pane bože. Co se člověk neudělá, to nemá. Klidek, klidek. Mám všechno pod kontrolou. Menší bug. Tak. Co tady máme? Energy drink? Tak, skáčeme dolů. Ou. Hezky. To bolelo, bro. Na to si musím dát ještě jednu becherovku. Jo, dej si třeba tři. Já to vyřeším tady propanbutanovou bombou a je to. Vypadni. Tam je propanbutanová bomba, sakra. No to jsi teda vyřešil, dokud já málem si mě zabil. Je mrtvej? Je. Až teď. A ah, tady máme. Unavující boxer, díky, nechci. Wow. Tady ještě jedna bodná. He, tady je Aynekline, ne, to není. Aynekline krokodýl? Aynekline krokodýl. Hezky, třetí úrovně, oh, tak tam bude něco extra. Naložíme prázdné kanistry. Pojď, naložíme prázdné kanistry. Na co, vole? Nevím. Tam je auto připravený už, co zase děláš? Aj, nakládám prázdné kanistry. Ty si každý. A why not, proč bych to neudělal? Tady odevřívat dveře. Udělá hrozně chytrého, ty je, to je hrůza. A ty hrozně blbýho. Tak nevím, jestli to děláš, anebo si opravdu si. No, naplň ten kanistr s benzínem, no, neříkám to sakra. Bude stačit asi jenom jeden. Hej, zůstaň na zemi. Zapni to, ne? Ježišik. Čeky, společnost. Tak mě krej aspoň. Neboj se. Já tě budu kryt, ty budeš dělat tady tyhle ty pitomé věci. Stačí asi jenom jeden. No, vážně? No, a je to, jedeme. Když jedem, tak jedem. Hen hen. O ježiši. Srazo! Dobrá práce. Jo. Ty vole, to je kličkovaná tady. To je zajímavé, boční okno je rozbité a zpětné zrcátko je úplně v pořádku. To je krásný. To je úplně úžasný. Umíš rozbít boční okno bez toho, aniž by si zničil zpětné zrcátko. Ty jsi fajnový řidič. No vem to. Oj. To co, nemůžu to vzít. Ale můžeš. Ty vado, to je taky s ním práce. Já se to vždycky vrátilo zpátky na to místo. Tak. Yeah. Grilovačka. Barbecue. Ano, grilovačka. Nebreč.
No, ono, on jenom to hrozně smrdí, tak on si zakrývá nos. Však už jsou v nebi. Ne, jsou právě na rožní. Dobré. 900 expů. No a to by asi pro dnešek opět stačilo. Asi jo. Ještě si koukneme tady. Jestli je bedínka, ano. Unavující kladivo. To všechno krade. Ještě koukneme nahoře, máme nějakou odměnu. Jo, má. No, vlastně dostaneme molotov koktejl. Oh. Napijem se, na zdraví. Koktejl molotov. Fucking vacation, huh? No a tady, když mu dáme alkohol, they burn real easy. Tak nám udělá molotov koktejl. Vyskejte 5 lahví s alkoholem. You can count on it. Good. Nemáš? I'm gonna need some. Good. I'm gonna need. I still don't have every. Já ani nevím. Good. I'm gonna need some. Ty to chlastáš, ty alkoholiku, vole. A co s tím jako mám dělat? Jako co s tím mám dělat? No nechávat si to na molotov koktejl. Radši to vypiju. No jo. Ať máme veselější den. Ještě prodám hovadiny. I heard this. Krutý boxer. Krutý. Taky mám něco poprvé, když já nové zbraně nezbírám, takže. Unavující kladivo. Prodat. No. A to by bylo pro dnešek vše. Určitě, pro dnešek vše, ano. Tak se s vámi loučím a u dalšího dílu. Ahoj. Adie.